To je asi stejně jako já, jak se vlastně z pravověrného ortodoxního rockera, že je vlastně předního Mařena, taky tady u nás stane vlastně takovýhle uhlazený normální člověk, no. Nevím, no, já sám jsem byl překvapený, ono už je to pár let, jo, ale prostě jel jsem tenkrát úplně všední den, jel jsem autem, to jsem měl ještě takovou opráskanou škodovku, prostě jsem tou stovkou, zhruba stovkou a hodně jsem pospíchal, jo, myslím, že na Krabatory, na koncert, jako hrozit, že jo, protože oni už mě znali, počítali se mnou, se pálím to normálně a teď vidím, že z vedlejší silnice, jako zprava, chce najet na tu hlavní autobus, jo. Blikal normálně a čekal a já to pálil normálně dál, ale najednou takhle jako tam vidím a teď se to stalo jako a já nevím, protože nezahřmělo nic, jako země se neotevřela, ale prostě něco se stalo a já jsem prostě hampnul na brzdu a bliknul jsem mu dálkovejma, jo, ať teda jede. Jo, nevysvětlitelný, nevím proč, co se to stalo. A on prostě vidím, jak ten řidič udělal takovýhle, takový to známý, jako... Ještě mi bliknul jako na znamení, jo, že teda mi děkuje, výraz díků a zapojil se tam, jo. A teďka já se rozjel za ním a vidím, že zadníma světlama mi ještě takhle bliknul jako výraz díků, jo. Tak co jsem měl dělat v té chvíli, nadšený jsem nebyl, ale taky jsem mu jako bliknul, že ty jeho díky přijímám, že jo. A jeli jsme a teď vidím, že on mi dává levou bliknou znamení, že jo, můžu jako předjet, takový gesto, jako máš tam volno, jeď, jo. Tak jsem mu bliknul, jako že to přijímám, vyhodil jsem levou bliknu a předjel jsem ho, jo, pravou a zařadil jsem se a když jsem byl před ním, tak co jsem měl dělat v tu chvíli, jako, jo. Tak jsem takhle jako taky udělal, jako ona ta ruka byla taková jako zatuhla, ale udělal jsem vlastně podobný gesto, jako díky a ještě jsem mu samozřejmě bliknám a blik, jako on mi odpověděl, jako že to přijímá a prostě a bylo to, jo, pak jsme jeli každý svou cestou, každý Bůh ví kam, už jsme se nikdy nesetkali, jo, v životě, ale... V mém životě teda se hodně změnilo, jo, a já jsem si v tu chvíli už jsem nejel na žádný rockový koncert, prostě podíval jsem se do zrcátka, kdo vlastně já jsem, jo, a došlo mi, že ty silnice vlastně, to jsou takový, já nevím, spojnice snad mezi náma a ty auta, že jsou takový vlastně prodloužený ruce, které jako k sobě vztahujeme a jako by jsme volali jako, tady jsem, pomoz mi, jsem sám, no.